Peťo, super, netrefil se ani jednu. Peťa je dobrý. Jo, cinkla, dvě kola. Peťo, dívej si. Peťa, finish man, jo. Veru, dobrý. Hezky! Pepsi netrefí! Pepsi netrefí! Míříš vedle! Míříš vedle! Ne! Hezky! Ostrá holka. Oni už nepadají, no. Nebo jenom Teresce nepadají. Zase tím poslední ránu. Padá! Jo! Pojď, pojď, pojď! Juro! Nemá žádný trestný. Pojď, Ašo! Terka chce dojet Petra, jo? Peťo, makej! Terko, makej! Terka přežila! Předávka! Pěkně, Veru! Přežila jsi! Teď to bude soubor, dívejte se, Jura, Medi, teda Medi, Jory. To je první, druhý, ne? První, druhý, ne? Teď ten soubor, to bude, ale čtvrtý, pátý. Jiru asi v okolo